to musíme ze široka začít trošku. Ano. V první polovině 18. století se na náměstí budoval sloup Proměnění Páně a vedle významných sochařů tehdejší doby Rohrbach a Čech Paura a dalších se účastnili prací také místní kameníci, z nich důležitou roli sehrál Augustin Petr. A jeho syn Filip Petr, který po tátovi převzal řemeslo, někdy v polovině 18. století zhotovil ze škrováckého pískovce sousoší Piety. To sousoší bylo umístěno u silnice, která směřovala z Chrudimě na Heřmanův městec, někde v místech, kde je dneska železniční viadukt v Čáslavské ulici.